nepřítele! Kirši, otevři kufřík. Tohle zajistí Německu jisté vítězství. Naše technologie je vyspělejší, než si myslíte. To je hodně divná vysílačka. To proto, že je to mnohem víc než vysílačka. Takže nějaký vysílač? Co je to? Objevili jsme to na dně Rýna. Sám vůdce věří, že je to Thorovo kladivo. Dle našich vědců je to zdroj velké energie. Viděl jsi to? A co? O tomhle mluvil ten týpek v krámu. Něco, co umí změnit dějiny. Dejte mi to! Ustupte. Mám tu práci a vy mi v ní bráníte. Bagare, svaši a zamkni v sakristii. Las! Las! Oni ji popraví. Je jí teprve 16 a nic zlého přece neprovedla. Všechny nás čeká sekera, má paní. Musí se dát něco dělat. Dnes v noci ne. Uvidíme, co přinese jitro. Dobrou noc, Lady Rany. Pak tedy půjdu. Trente? Trente, jsi tam? Ano, má paní. Přinášíš zprávy o Cyra Tomase? Mám tu dopis. Pokud je to, co myslím, nebudu již muset skrývat svůj pravý záměr. Něco způsobuje, že se tato doba a budoucnost spolu slévají. Někde v domě musí být spoušť. Poslali mě sem, abych našla předmět. Jaký předmět? Bylo mi řečeno, že je z kovu a narušuje běh času, což je moc nebezpečná věc. Takže jste přišla pomoci? Vy jste z budoucnosti? Ano, jsem. 2010? To je víc než za 100 let, to není možné. Vychází to zevnitř. Ta mašina je nebezpečná. A kvůli tomu kladivu jsem tady, stopro. Takže musíme utéct. Pokud jsi nevšimnul, jsme svázaný a zamčený. Sáhni mi do kapsy, mám tam nožík. To je ono, Georgíku. Nic tu není. Nic, co se dá vidět. Bene, ne, to nesmíš. Víš, co říkala mamka? Ticho, Katie, je to jen svíčka. Máma to dělá pořád. Ale to nesmíš. Nedělej to, prosím. Sarah Jane, dole bylo 5 stupňů, ale tady je už 24. Protože ten pokoj v budoucnosti hoří. Řekni Siru Tomasovi, že ten čin bude vykonán. Hodně zdaru, má paní. Je čas se s Lady Janou Grey.